Vesmír je úchvatná věc. Má takový uklidňující účinek. Když si z letního večera sednete na deku a jen koukáte na hvězdy nad vámi, uvědomíte si, že jsou to ty stejné hvězdy, na které kdy se koukal Galileo Galilei, Shakespeare nebo Kleopatra. Stejné hvězdy, které zažily nejbrutálnější i nejkrásnější okamžiky našich dějin. A teď jsou nad vámi a plují potichu po nebi jako ztracení poutníci. Pak se ale také vzpomenete na to, jak je vesmír obrovský a že zář, kterou vidíte na tmavé noční obloze, jsou ve skutečnosti miliony let staré paprsky z obrovských, tiše umírajících hvězd. A najednou si uvědomíte, že jak strašně malincí a bezbraní jste. Takže je před námi otázka. Nachází se ve vesmíru život, nebo jsme v něm absolutně sami? Obě dvě možnosti jsou děsivé. Jsou to krásné fantazie. Obrovský vesmír, plný bujících planet, plný neobjevených ras a rostlin. Úplně nové kultury, ale zároveň i nová nebezpečí. Hawking kdysi prohlásil. Čím jsem starší, tím více jsem přesvědčený o tom, že ve vesmíru nejsme sami. Jednou možná zachytíme signál z planety, jako je Gliese 832c, ale měli bychom si pořádně rozmyslet, jestli chceme odpovědět. Zastávám se toho názoru, že pokud někde doopravdy existuje mimozemský život a navštíví nás, přátelský nebude. Bude zmatený, rozčílený a připravený se bránit. A my skončíme jako indiáni. Ale mně přijde ta myšlenka jiného života příliš úchvatná na to, abych se jí vzdal. Už jako dítě jsem byl v pokoji přilepený u knih o vesmíru a pořadu o kosmonautech. Ke 12. narozeninám jsem dostal dalekohled, alespoň půl roku jsem pak nespal a celé noci jsem zkoumal hvězdné nebe. Jsem přesvědčený, že snad každé dítě v mém věku chtěl být kosmonautem, bez ohledu na pohlaví. Skoro každý by vám řekl, že chce být buď vojákem, hercem nebo kosmonautem. Byla to top trojka, ze které bohužel po čase sešlo. Protože věkem si uvědomíte, že v životě to není tak jednoduché a většinou máte prostředky maximálně na to, zaplatit si kurz na číšníka. Ale někteří z nás se svého snu drželi. Někdo to dotáhl k astronautovi, někdo k počítačovému specialistovi v NASA. Já byl jeden z těch šťastnějších, co se dostal až na samotný vrchol a stal se astronauty. Už je to třetí týden, co jsem s posádkou na cestě k Marsu. Můžete samozřejmě říct, že je to na Marsu, už jako na autobusové zastávce, protože tam létají skoro všichni, ale pro mě je to obrovský milník mého života. Délka letu činí něco okolo 200 dnů, což je dost času na to, přemýšlet nad věcmi, jako je mimozemský život. Vzal jsem si sebou na cestu i nějaké knihy. Hlavně můj nejoblíbenější od Stephena Hawkinga. Stručnou historii času. A i přesto, že miluji vykecávání o černých dírách, více mě fascinuje právě život mimo zemi. Nechápete, jak nádherné a zároveň děsivé to ve vesmíru je, dokud se do něj doopravdy nepodíváte. Když si posádka dopřává 8 pořádných hodin spánku, já s termoskou kávy chodím po lodi a přemýšlím. To strašné mučivé ticho vás k tomu počase donutí a vy si pak myslíte, že jste blázen. Protože si pak vymyslíte, že slyšíte i to, co doopravdy slyšet nejde. Každé nepatrné šustnutí, každý podezřelý zvuk v lodi, začne vám to nahánět do psí kůži a drásat vám to nervy, protože se cítíte znova malincí a bezbraní. Stejně jako v ten večer, co jste seděli pod hvězdnou oblohou a sledovali jste, jak umírají hvězdy. Takových situací se snažím zabavit. Čtu si, poslouchám muziku, ale tyhle věci vás počas omrzí. Bez ohledu na to, jak zoufalí jste. Tak jsem začal hledat na lodi něco, co by mě zabavilo. A po nějaké době jsem to konečně našel. Na zadní části lodi máme zařízení, přes které komunikujeme se zemí. Ano,
Nějakou dobu trvá, než zpráva dojde k NASA a ještě víc, než o ní vyšlo zprávu k nám. Ale je to spolehlivé a naprosto dokonalé k mému malému experimentu. Přes lodní počítač jsem zařízení odklonil od země, na druhou stranu, do vesmíru před námi. A rozhodl jsem se do něj vyslat signál. Přemýšlel jsem nad tím, co tam vyslat. Konkrétní zprávu? Nebo nějaký úryvek audio? Vím, že když se dávno někdo vyslal do vesmíru song od Beatles, ale nikde jsem nedostal odpovědi. Možná proto, že Beatles se už nedají poslouchat. Nakonec jsem se rozhodl pro jednoduchý pozdrav. Naťukal jsem ho do palubního počítače a chvilku na něj nervózně zíral, dokud jsem nesebral dostatek odvahy k tomu, aby ho konečně odeslal. Jeden klik a signál zmizel v hlubinách vesmíru. Každý den jsem chodil kontrolovat lodní počítač, ale vždy byla schránka na vzkazy prázdná. Mrzelo mě to, ale uklidňoval jsem se tím faktem, že vědci se o kontaktování mimozemského života snažili celá léta, takže bylo celé jasné, že se mě odpovědi nedostane. Po pár týdnech jsem na to se smutkem v srdci začal pomalu, ale jistě zapomínat. Věnoval jsem se jiným věcem, psaní e-mailu pro NASA, čtení Hawkingových knih, posilování, hraní her s lidmi z posádky. Všechno bylo jako při starém. Bylo 14. ledna 2018, 3:48 po půlnoci, když se kontrolní panel z nenadání rozsvítilo. Byl jsem tu chvíli zrovna ve vedlejší místnosti a četl si, když jsem venku zahlédl zablikání jasného bílého světla. Odložil jsem k němu stranou a opět se rozhlédl okolo sebe. Celá posádka už dávno spala a lodi se neslo to nesnesitelné ticho, které teď přerušovalo pravidelné pípání, vycházející z kontrolního panelu. Vyskočil jsem na nohy a okamžitě jsem to šel vypnout, aby to nikoho nevzbudilo. Nejdřív jsem si myslel, že se jedná o zpožděnou zprávu od NASA, ale když jsem se podíval do schránky, byla v ní jedna jediná položka bez adresáta. Otevřel jsem ji a přede mnou se objevila jedna jediná věta. Ticho, nebo vás uslyší. Chvilku jsem paralyzovaně koukal na text přede mnou a chvíli jsem se po celém těle. Zkontroloval jsem přibližnou polohu místa, ze kterého byla tato zpráva. Tohle rozhodně nevycházelo ze země. Když jsem ukočíroval mé roztřesené nervy a konečně odeslal zprávu kdo, popošel jsem pár metrů od panelu a pořádně se nadechl. Všechno tohle mi připadalo příliš surrealistické na to, aby to byla pravda. Možná jsem náměsíční. Možná už mi z toho nedostatku spánku hrabe. Možná jsem příliš osamělý a něco si vymýšlím. Schoulil jsem se do klubíčka a celou noc jsem ji při svém menším zvuku nadskakoval. Když mě ráno posádka našla, byl jsem promrzlý na kost a pod očima jsem měl obrovské fialové pytle. Okamžitě mě poslali, ať se prospím, ale moc dobře věděli, že já neusnu. Ne teď. Zprávu se vymazala, aby si nikdo nevšiml. Nechtěl jsem mě ničím vyplašit pro případ, že to opravdu nebyla moje halucinace. O pár týdnů později přišla další zpráva. Tentokrát nepřišel soustavný text, nýbrž hromada náhodných čísel. Strávil jsem nad ní celou noc. Zkusil snad všechny dešifrovací metody, ale na nic jsem nepřišel. Už jsem to chtěl vzdát, když to najednou mě napadla spasná myšlenka. Byl to kurz. Zadal jsem ho do lodního počítače, který ho ihned vyhledal a natočil loď na jeho směr. Samozřejmě jsem nemohl se přerušit a vyrazit na úplně novou cestu do neznáma, bez paliva a jídla navíc. Ale alespoň jsem chtěl vyzkoušet, co by nás v tomto směru čekalo. Sedl jsem si k počítači a podíval se, jak to vypadalo na mapě. Cesta ani nebyla tak vzdálená z našeho kurzu, ale stejně jsem nechtěl riskovat. Stejně jsem to ale nechtěl vzdát. Tak jsem zapnul lodní radar. Po pár dnech jsem vrátil obraz toho, co se v tomto směru nachází. Nevím, co to je. Jestli se radar pokazil, nebo se vlny odrážely od kosmického odpadu. Ale bylo to obrovské.
větší, než co kdy věda zaznamenala. Větší než planety. Dost velké na to, aby se to stalo hrozbou. Hawking měl pravdu. Měli bychom si dávat pozor na to, jak odpovídat. Jestli vůbec nějak odpovídat. Mohl by nás totiž někdo slyšet. A nemusí to být nutně ta bytost, kterou kontaktovat chceme.